Zdravím všechny Dreamilfice, se tady já vás vítám u 9. části z naší Let's Play série Mafia 2. Kapitola 12. Mořský dar. Boj. Okej, no. Mluvní části nám vypálili barák. Můj barák zhořel na popeli se všema penězma, který jsem měl. Navíc jsem měl problémy s policajtama, ale Eddie se o to postaral. A jelikož jsem nebyl pojištěný, musel jsem říct tyhle špinavý díře, dokud se zase nedokážu postavit na vlastní nohy. Ale alespoň se mi podařilo zachránit Lea. Zmizel beze stopy. Myslím, že ani Frank Vinci nevěděl kam. A i když se Henrymu nepodařilo splnit kontrakt, Eddie ho stejně přibral, jakmile zjistil, že Leo zmizel z města. Měli jsme s Joeem novýho parťáka. Pecka. Tak, dáme si pivec. Co to tam děje? Tak jo? Dobré, no. Zase volá někdo. Haló, Vito. Tady Henry. Nazdar. Hele, chystám něco velkýho a chci, abys do toho šel se mnou. Jestli chceš slyšet víc, stav se za mnou do Lincolnova parku a přines si bouchačku. Dobře, uvidíme se tam. No, zase po nedělním flákání máme pecka. Tak co si vezmem? Že by koženou bundu? Klasickou? Já už nemám tu černou, oni mi ji sebrali. Dobrý, ne. Závodník, jo. Radši ne. Motorkářský hadry, pecka. Těžký šofér. Pume. Tak, z minulý část nějaký to autíčko, jo, zbylo tady, pome. To je ono. I když mohli bychom si vzít něco novějšího, ne? Tady máme plnou garáž. Proč ne? Zbyly tam doufám ty auta, ne? Co jsem si koupil? No to je jasné. Opravíme. Já už nemám money. No! Pome. Jede mombi. Ale opatrně, draku. Ty vole. Zkusíme tu simulaci, jo, borci. Jo, no. Tak, schválně, jak dlouho nám to vydrží. Už není sníh, takže by se to mělo dát zařídit. Tak nic. Ty vole, draku. Ty vole. A to bude. To dostanu do ruky nahned. No, zatím to vypadá slibně, jako dalo by se to řídit. Co to je? No, tady vlevo. Když Henry má nějaký job, jo. To přeskočil, dobře udělal, vole. Ty vole, ale to je... To zvládnem. Tak. Těžký šofér. Kde mám brejle? Ti dobře. Kde mám brejle? Hej, tady je. Ahoj. Co je? Jo, dobrý, mami. To. Sedni si. Fajn, poslouchejte. Koukal jsem trochu na Karlovy kšefty. A? A jediný důvod, proč nechal Klementeho zabít, byl, že prodával FET a přebíral mu zákazníky. Teď se musí zbavit poslední překážky. Jedinýho chlapa, který by mu mohl zničit plán, jak se stát hlavním dodavatelem pro celé město. Franka Vinciho. Odkud to všechno víš? Bavil jsem se s pár lidma, kterým věřím. Fajn. A co s tím máme co společného my? Protože když to může dělat on, proč ne my? Kilo heroinu stojí ve Francii 2 500 dolarů, pak dalších 1 000 dolarů za převoz sem. A? A my máme 11 000 jen za to, že to rozvezeme mezi dealerama. To je 7 500 dolarů zisku za kilo. Jo, ale co Falcone? Carlo to nezjistí, a i kdyby, jen na nás bude nasraný a bude chtít podíl. Když je Carlo jediný velký dodavatel ve městě, od koho to svinstvo koupíš? To už mám zařízený. Co vám dvěma říkají Tongové? Číňani? Nějaká organizace čínských imigrantů? No jsem říkal, Číňani. Správně, ale taky je to zástěrka pro jiný kšefty. Mají pod palcem čínskou čtvrť a starají se jen o sebe. Ale někteří mají zájem o kšeft s vnějškem a potřebují prostředníky, jelikož má většina lidí strach jednat přímo s nima. A my budeme prostředníci? Jo. Pro začátek nám dají 10 kilo. Za kolik? 35 táců. A my to prodáme za? Za 110. Pěkný. Dobře, ale kde se dostaneme k 35 tácům? Znám jednoho lichváře, žid z Palisády. Myslím, že nám půjčí 35, když mu vrátíme 45, tak každý budeme mít podíl přes 20 000. To není špatný za převoz balíčku z jednoho místa na druhý. A ty víš, u koho to svinstvo nakonec skončí? Co je ti potom, pokud to nebude v naší čtvrti? Protože Vinci má pravdu. Drogy jsou průser za bílý lidi. Hele, jen idioti berou drogy. Poserové a stroskotanci. Když se chtějí zabít, já jim s radostí pomůžu. Zvlášť za 20 táců. Mám kupce v getu. Postarej se o distribuci, takže ani s tímhle se nemusíme otravovat. Jdete do toho?
Počítej se mnou, nebuď blbej, Vito. 20 skurvených táců za jediný odpoledne. Kdy? Hned teď. Pokud tu nabídku nevezmem, najdou si Tongové někoho jinýho. No tak Vito, bude to pohodička. Tak pojedeme za Brunem. Vito, co kdybys nás tam zavezl? Na Palisade Street. Tak jdem. Jo, pohodička, to známe. To je tutovka, bracho. To je tutovka, vole. Pome. Kde jsme? Kudy? Tudy. Jedem. Bombec. Že jsme se jako povídali přímo před nima, jo. Dobrý, no. Takže nás prásknou pecka. Já nemám auto pro 4. Tohle vypadá slipně. Pome. No. Ani neškrtnem, borci. Na konci až dojedem, jo, tak to bude úplně epic. Za kým to vlastně jdeme, Henry? Jmenuje se Bruno. Jediný chlap ve městě, který půjčuje tak velký prachy. A co když nám nepůjčí, co budeme dělat pak? Z kšeftu nic nebude. Ale nebojte se, znám se s ním. Dá nám ty prachy. Není nikdo jiný, od koho bychom ty prachy sehnali? Znám tři další, kteří by mohli. Ale pokud chceš o 35 táců požádat Karla nebo Franka Vinciho, jdi do toho sám. Ne, díky. Kdo je ten třetí? No? Ten už v tomhle biznisu nejede. Někdo vyhodil do luftu sál plný jeho chlapů a pak mu rozstřílel hubu zblízka samopalem. Tenhle. No tak, říkali jsme, že se o tomhle nebudeme bavit. Henry, ten chlap je tak bohatý, nebo co? Myslím, že prachy dostává od šéfů mimo město, od těch, co jsou v komisi. Jo? No do prdele. Jo, proto s ním nikdo nic nenadělá. Kromě toho musíme o tom držet hubu. Můžeme mu věřit? Jo. Chlapi si od něj půjčujou už celou věčnost. Dokud mu zaplatíme včas, nebudeme mít žádný problém. No tak pecka. S chrábnem to bude dobrý, ale to nikdo nezjistíš, co? Au, jenom mne, ale už jsme tady. Ale jedem rychlejc. Já pospíchám. Au. Tady to je, tady zastav. Počkej, tam rovnou najedem, ne? Když už jsme tady. No vidíš. Nazdar, chlapi. Jdeme za Brunem. Nazdar, Henry. Jestli máte bouchačky, dejte je sem. Musím vás prohledat. Nazdar, Bruno. Zdravíčko, Henry. Tak čemu vděčím za dnešní potěšení z tvé společnosti? Potřebuju 35 000 ve dvackách. Ale to je hodně peněz, Henry. Opravdu hodně. Řekni mi, proč bych měl půjčit tolik takové malé rybě jako si ty, co? Přesvědč mě. Mám tutovku. Do konce týdne dostaneš 45 000. Říkám tutovka, vole, na hned. Jakou tutovku? Promiň, Bruno, to je obchodní tajemství. Tak to 45 nestačí. Byl bych spokojenější s 65. To je trochu moc i na tebe. 50 je maximum. Henry, Henry, nemám záruku, že dostanu peníze zpátky. A ty nemáš kam jinam jít. Tak co? Co 60? Nepovažuj to za úrok. Spíš to ber jako můj podíl ze zisku. 55, poslední nabídka. Pokud by to bylo víc, nemá to pro mě smysl. Dohodnu to. Dnes ti dám 35 000 dolarů a ty mi do tohohle pátku vrátíš 55 000. Pokud to nestihneš, jde dluh nahoru o 10 000 za každý týden. Dostaneš to do pátku. Dobře. Izáku, připrav 35 000 dolarů ve dvackách. Víš, Henry, že ti věřím, ale pokud se mnou vydrbeš, vzpomeň si na moudrá slova z Bible. A rozhněvá se prchlivost má. I zbíjí vás mečem. A budou ženy vaše vdovy a děti vaši sirotci. Exodus, kapitola 22, verš 24. Děláš na mě dojem. Nevypadáš na chlapa, který chodí do kostela. Ale pamatuj si, ty peníze nejsou moje. Takže i kdyby ses mě pokusil zbavit, svého dluhu se nezbavíš. Takže žádnou pitomost, chlapi, jasné? Jasně, Bruno. Děkuju ti, Izáku. Chceš si to připočítat, Henry? Budu ti to věřit a přinesu ti je zpátky v pátek i s tvým podílem.
To doufám. Hodně štěstí, chlapci. To mi zajímavý, vole. Takový pálky prostě, 30 klacků, vole, nevím, 60, vole, to si chrábli celý město, ne, v té době. Strašnej ranec, ale jedem, co? Ty se umíš objevovat, já jsem zapomněl. Dobrá práce, Henry. No jasně, říkal jsem vám, že nám dá prachy, ne? Hele, jak to, že znáš tak dobře Bibli, Henry? Ty jsi to čet, nebo co? Bruno vždycky používá ten samý citát. V neděli chodím do kostela, tak jsem se kněze zeptal. Ty chodíš do kostela? Jo, je mi jasný, proč ty ne. Používají dlouhý slova, nejsou tam štětky a jídlo je mizerný. Jo, to je celkem přesný. Sakra, já tam nebyl od 45. Co myslíš, jak tě tenkrát matka donutila jít na zpověď? Jo, jak mě tenkrát nafackovala, protože jsem koukal na zadek nějaký holce. Ha, ať je jí země lehká. A co ty, Joe, jak dlouho to bylo? Na Velikonoce. To není tak špatný. V 41. roce. To beru zpátky, půjdeš rovnou do pekla. To jsi uvědomil až teď? Nebojte se, budu vám v oběma držet flek. Víš, už jsem o lichvázi jménem Bruno slyšel, musí to být ten samej. Jo, a co slyšel? No, znáš Krabamikyho, ne? Toho, co umyvá hajzli v Karlově restauraci. No, má na levý ruce jen palec a jeden prst. Prejdlužil hromadu peněz nějakýmu Židovi ze Southportu. No, tak to ještě šetřil, vole. A jo, je mně to jasný. Ale nebojím se, Krab je debil. Nám se nic takového nestane. No, tak to chci vidět, Joe, jo? Zase nějaký ty tvoje tutovky, vole. Chcípněm jak malý děvky, vole. To pomenu. Tak a už jsme tady, jako, tohle už je jako to místo dění, tady už je do tujího, jo. Těžký biznis, ty vole, jedem teď, vole. No. A teď pojďte za mnou. Jestli to auto svědčí o tom, jak půjde ten kšef, tak je to dost přesný, bráchu. Hej, potřebujem něco od vašeho šéfa. Zdravím, pane Tomasino. Prostě vypadně, pojďte za mnou, vole, jo, nejdem o my. Pěkný to tady mají, no, blí továrničky, vole. Co tam vůbec skladují, nějaký ryby, ne, nebo něco. Dobré, no. Vítej, Henry. Zdravím, pane Vonku. Pojďme rovnou k věci. Je tvůj kufřík dostatečně těžký? Podívejte se sám. 11 liber 20 dolarovek, pane. 35 tisíc dolarů. Fajn. Odnes to a přines zboží. Jsi dobrý člověk, Henry. Tady je tvé zboží. Každý pytlík váží kilo. Kilo je o něco víc než 2 libry. Který chceš vyzkoušet? Je to dobrý. To jsem rád. Příště ti můžeme dát dvojnásobné množství. Bylo mi potěšením s vámi obchodovat, pane Vongu. Potěšení bylo na mé straně. Tak a hotovo. Vidíte, jak snadný to bylo? Vrátíme se do auta. No, až moc snadný, jako je to divný, jo. Ale chlapi, nejtěžší část je hotová. Teď to jen předáme a hotovo. To zní dobře. Kam jedeme? Do Hunters, mám to všechno domluvený. To je moc snadno, vole, tomu nevěř. Je to mafie, vole, ti dobře. Dobrý den, pánové. Skurvená pasta. Myslím, no, že pro nás tady, něco má. Tak pome. Odložte ten kufřík. Hezký boty. Momentík, ti chlapi nejsou policajti. Zabijte ty svině! Střílej mi to! Ale dej mi šanci. Hlídej nám záda. Píchni mi trochu! Ty vole, jedem umby. Tak co máme za gany? Jdou další! Počkat, mám ho. Bingo! Ty vole! Nechný, ale furt jich je moc. Pojďte! Mám tam jednoho, jedem umby. Nechoďte k oknům, chlapi.
Jsou těžký seveřaní. Nemá smysl zůstávat nahoře. Musíme se dostat dolů. Jedem. No, konečně přistřelky, ty vole. No, na tady to vůbec nikdo nepřijde. To je všechno, co umí. Dobrá rána. Díky. Konečně někdo pochválil. Střílíš vůz jako je segre. A dost. Ta linička není špatná. Každý mi to. Máme magnumku? Ne. Píchni mi trochu. Ti dobře. Tak jo, jdeme na to, Vito. Ale tady nikdo není. Je tamhle, na střelo! Ty vole. Já tady nechci zdochnout. Kryju tě, Vito. Obejdi ho, Vito. A jak ho mám obejít, když je venku? Tady je nějaký hajzlát, počkej, vole. No. Co pak, debile, bojíš se? Dobré, jo, asi je to v pohodě. To Henry, ty vole, nemůžeš sem takhle nakráčet. No už jsou mrtví, ne? Chceš v pohodě? Ne, já tady umírám. Tady zdochnem. Co? Líp to neumíš? Jsem nejlepší. Hej, ten s tou brokovnicí, sejmi ho. To jsou těžký seveřanci tady to. Ale počkej, já to musím obejít. Já to neobejdu. No, to je gameplay, jole. Pome. Tohle Tomík. Dej mi. Jedem. No. Myslím si, jestli to bylo nutné, ale jedem umbil. Dělej, Henry, dělej! No. Rychle pryč. No tak nevím, jestli furt ten kšeft jako... Jestli to má smysl. Protože po nás asi půjdou, po tom, co se tam stalo. To bylo zasraně těsný. Ještě no. To neskočilo, jdou po nás. Do prdele. Kurva, ztratí mi trochu! Je trafil, hajzel! Chceš v pohodě? Nic to není. To z vás chce jak zvolat, co? Jak mám, ale já nemám šanci. Tak pome, druhý pokus, vole. Ne, já tady umírám. Veď to z vás chce, ty vole, co ti je? No pecka. Ten je můj. Ten je můj, vole, dobré. Na 100 metrů, pome. Budu se muset snažit víc. Ale proč po mně jdou ty policajti? Já jsem nevinej. Já jsem pacifista, já jenom řídím. Co to kurva bylo, Henry? Nemám tušení. Někdo se musel o obchodu dozvědět. To rozhodně nebyli opravdoví policajti. Možná, že s námi zkoušeli vydrbat Číňani. Pochybuju. Hele, vidím to tak, že se nejdřív toho zboží zbavíme. Vito, zavez nás k tomu starému skladišti v Huntress. Fajn, a já doufám, že další kšeft půjde líp než tenhle. Půjde. Tak horší už to být nemůže, ne? Tak komu to svinstvo prodáme? Několika různým partám. Hej, moment, koho ti myslíš těma různýma partama? Několik různých part. Copak, snad si z toho střílení neohluchl. Já myslel, že to svinstvo jenom převezeme z jednoho místa na druhý. Jo, jasně, ale vyděláme víc peněz, když to prodáme v menším množství. Bylo by fajn vědět to dřív, než jsem se ti k tomu upsal. Pokud bych to řekl, tak podle toho, jak jsi mluvil v parku, bys tady teď nebyl. Přesně tak. Hele. Nejlepší, v co můžeš doufat, je strávit dalších 30 let života dřením na Eddieho a Karla, než tě někdo odpráskne, nebo fízlové šoupnou zpátky do lochu. Takový prachy uvidíš jen v případě, že seš ochotnej za ně nastavit krk. Poradil jsem ti někdy špatně? No třeba ten kšeft s lístkama a potom to, jak jsme málem vzdechli, když jsme šli potom tlustým hajzlovi na St. Island. No jo, tak dost. Dneska na ničem z toho nezáleží. Prostě pojedeme do Huntress. A neboj se, po dnešku ty mizerný šmejdy už nikdy neuvidíme. Pokud tohle nezačneme dělat pravidelně. Nejdřív se soustředíme na dodělání tyhle fušky a potom začneme dělat další plány, jasný? A já jen říkám... Vy to má pravdu. Nejdřív dotáhneme do konce tohle. Pak už to bude pohoda, chlapi.
Jo, pohoda, to jo, vole, tygře. No mnýho. Když si chtějí podepsat kartel, víš co, tak pomeru. Tady jsme. Nechte mě mluvit. Jsou to tvrdý chlapi, tak žádný blbý vtipy. Jasný, tak, Joe? Jo. Chlapi, jak to jde? Hej, vole, pojď dál. Do prdele. Zatracenej kous. Kurva. Dokázali jsme to. Vyhráli jsme jackpot. Klídek, ještě jsme neskončili. Trochu života do toho, Henry. Co se ti nelíbí? Najednou z těch peněz nemáš radost. Až zaplatíme Brunovi a ty dostaneš podíl, můžeš se začít radovat. Tak. No, a to by byl konec naší kapitolky, takže díkám všemu za sledování, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, video, komentovat a pokud se nebudete, tak určitě zvažte do další části. Zatím čus, brci.